Ahojky, dneska tu mám pro vás knížky, které jsem přečetla v srpnu. Tak, jako první knížka, kterou jsem přečetla v srpnu, byla Joy Fieldingová Na špatném místě. O téhle knížce jsem už mluvila v přírůstkách vlastně, protože jsem si ji koupila nedávno, je to docela nová knížka, ale byla jsem na ní hodně zvědavá. Takže jsem se do ní hned pustila. Takže, vlastně ona, Joy Fieldingová, v téhle knize je motivem vlastně seznamování online, nebo seznamování na síti, v seznamkách. Hlavní hrdinky jsou tam čtyři ženy. Paige, která se rozešla s přítelem nedávno, který jí zahnul a opustili kvůli její sestřenici Heather, což je taková druhá hrdinka. Potom je další hrdinkou je matka Paige, Joanne, která je na prahu 60, je ovdovělá a vlastně přemýšlí, co se svým životem a zjišťuje, že ještě vlastně není tak stará, aby nemohla taky vlastně ještě mít nějaký nový vztah. A poslední hrdinkou je Chloe, která žije v manželství s věčným nevěrníkem, děvkařem a tyranem navíc. Takže to jsou čtyři kámošky. A vlastně Paige se rozhodne, protože se nemůže pořád s někým seznámit, tak se rozhodne, že si podá, že si udělá účet na seznamce. A tam si ji všimne, tam teda ona pořád je, takhle pořád neví co. A vlastně její mátí, jako jí tam postrčí a olejknej tam prostě jednoho muže, který se jí celkem jako líbí, říká, když je dobrý, tak to zkus tady toho. A ona si vlastně s ním domluví schůzku v baru a shodou okolností se tam setká i s jedním mužem, který je také na seznamce a který se tam označuje jako pan nezávazný, který už jí jako si tam vyhlídne. No, a pan nezávazný je vlastně psychopat. Je psychopat, který si vybírá právě ženy na těch seznamkách a jede podle vždycky stejného scénáře, pozve ji k sobě na večeři a tam prostě tu ženu zabije. Prostě normálně, úplně brutálně, většinou ještě znásilní a prostě ubodá nebo prostě něco, jako je to úplně nechutný. No a takže vlastně tady ta Paige se tak jako nevědomky dostane do hledáčku tady toho pana nezávazného. A jí právě ten pan nezávazný jako tak jako imponuje, protože prostě je pan nezávazný, je to takový, jako má tam krásnou fotku, všechno. A jeho přitahuje právě tady ta Paige, protože se mu zdá, protože on jako opovrhuje ženami, tady ten psychopat. Ale ta Paige ho zaujme, protože právě, že mu nepřijde taková hloupá slepice, jak ty všechny, který si zaslouží vlastně umřít. On to teda bere, že ona si taky zaslouží umřít, ale jakože si ji teda vychutná a že to. No a do toho teda se nám odvíjí příběh té kamarádky, která právě zjistila, nebo dostala anonym. Jedna přítelkyně jí volala, že její manžel je má učit na seznamce. Takže to je vlastně druhý takový příběh, kdy ona řeší tady tu svou jakoby manželskou krizi s tím, že jak to, že on má učit na seznamce a tak. No a do toho teda ta maminka, té Joan, si řeší teda, jestli si taky udělala učit na seznamce. A řeší si, jestli teda ještě má cenu jako začínat nový život. No, je tahle knížka, myslím si, že jsem měla od toho jako velký očekávání. A myslím si, že jako nebyla špatná, ale myslím si, že jsem od toho čekala, že to bude ještě něco trošku lepšího. Protože za první věděli jsme tak nějak, o tom psychopatovi jsme jako věděli, to není žádný tajemství, ten už tam hnedka v první, vlastně hnedka v první kapitole, už tam měl nějakou oběť. A takže my vlastně čekáme jenom na to, až tady ti dva si vlastně domluví tu schůzku a vlastně se jakoby on ji bude moct vlastně zabít. Ty hlavní hrdinky mě nějak jako neuchvátili, že by mě nějaká byla jako extra sympatická, nějak jako prostě přišli mě takový jako plochý, nevím. Kam to jako spěje, to jsme jako věděli, to bylo jako jasný. A vlastně přišlo mi to takový jako nemastný, neslaný. Jakože to jako jo, dobrý, měla jsem to přečtený rychle, četlo se to jako dobře, všechno.
Ale že bych jako z toho byla nějaká wow, to teda jako říct nemůžu. A navíc to ještě byl jako, prostě se mě to dorazilo ten konec, protože už vlastně jsem měla pár stránek a pořád jako ještě tam jako nic tak jako nebylo. A nakonec se ten konec vyvrbil tak, že mně přišlo, že to tam bylo tak zahraný, že jako by zasáhla náhoda. A bylo to prostě, prostě podle mě to, já si myslím, že to bylo taky neukončený. Že by to chtělo prostě nějak, nevím, jako je jasný z toho, jak to dopadlo, to jo, to nemůžu říct, že by to nebylo jasný, že by to bylo nejasný, ale jako něco mi tam jako chybělo, no. Jako já jsem od Joy Fieldingové četla kdysi jako nějaký knížky, už si teda to moc nepamatuju, asi se mi líbily, ale tohle bych jako teda neřadila mezi nějakou jako topku. Na databázi knih má 78% a já bych tomu dala ještě méně, tak 70 možná. Jako jo, je to pěkný, přečtěte si to všechno, ale nic tam není takového, jako co by asi, nevím, no. Prostě za mě jako takový průměr. Tak. Další knížka, po které jsem sáhla víceméně zase intuitivně náhodou, co mě padl zrak v knihovně, takže je Lovec draků od Khaleda Hosseiniho. Takže to je. Je to příběh dvou kluků. Začíná někdy, když byli malí. A odehrává se teda v Afghánistánu. Začíná to v Afghánistánu, když to tam ještě bylo celkem jak v pořádku. Takže hlavní postava je Amír. Amír je synem bohatého obchodníka, který tam žije v krásném domě, obklopen jako vším, co potřebuje, jen žije bez matky. A jeho otec má služebníka Alího, který žije v jejich domě taky od mládí, protože byl sirotek a toho Amíra dědeček se ho ujal a on tam vlastně teda jim dělá sloužící a žije tam celý život. A ten Ali má syna Hasana, který je myslím o rok starší, teď nevím, jestli starší nebo mladší prostě než ten Amír. A kluci spolu teda vyrůstají, hrají si prostě všechno a akorát teda, jako on ho bere, ten Amír ho jako má rád, bere ho jako svého skoro bratra nebo prostě kamaráda, ale pořád je tam mezi nima taková ta trošku propast, jakože on je prostě ten pán a Hasan je vlastně ten jakoby sluha. Ten Amír hodně miluje toho svého otce, kterému tady v knižce říkají bába. A on vlastně dělá všechno pro to, aby se zasloužil lásku toho svého otce. A velice mu vadí, že ten otec taky hodně má rád i toho Hasana a že vlastně cokoliv, jako kam jdou, nebo prostě když něco, tak vždycky ten baba myslí vlastně i na toho Hasana. No a je tam taková soutěž v lovení draků, které se kluci každoročně účastní. A to je soutěž, že si udělají papírové draky a oni všichni to spustí do nebe. A ti kluci mají provázek, který je na tom je nějak nabalený nějaký kousky skla a prostě oni jako spolu s těma drakama jakoby soupeří tím, že když někdo ten provázek přetrhne tomu druhému, tak drak spadne. A vyhrává ten, komu tam zůstane teda poslední drak. A druhá část toho závodu je, že ten drak, který spadne, tak ti kluci chytají toho draka. A oni tady ti dva, Amír s Hasanem, jsou prostě borci a jako prostě dobří v tom lovení draků. No a jednoho roku, teda je to už mi asi 13 nebo kolik, myslím, že je 13, tak prostě je ta soutěž a ten otec toho Amíra mu jako řekne, že by teda mohl to vyhrát. Ale ten Amír je takovej jako, že on má totiž pocit, že ho ten otec nemá dostatečně rád, protože není takový ten pravý kluk, protože Amíra baví psát, chce být odjakživa spisovatelem, baví ho číst, baví ho být a prostě ten otec si myslí, že by měl hrát fotbal a být takový jako víc kluk. Takže když mu ten otec řekne, že by to měl jako vyhrát tady tu soutěž, tak on, že se musí proto jenom rozhodnout a že prostě jako by to měl udělat, tak oni se jako by prostě dělají všechno proto s Hasanem, aby to vyhráli. Takže
Amír teda řídí toho draka v tom vzduchu a Hasan potom právě, když už tam zůstal ten poslední drak, tak on běží, aby chytil toho posledního, to je nejcennější jako trofej, ten poslední drak, který spadne. A vlastně ho běží, aby ho chytil. No a Amir mu jde jako naproti, jde za ním, jde ho jako hledat, aby mu pomohl ho honit, nebo prostě pro něj. A stane se svědkem něčeho. A stane se svědkem něčeho, co se děje Hasanovi. A on má jako možnost, nebo má možnost mu pomoct. A je postavený před rozhodnutí, jestli mu pomůže nebo uteče. A tady to rozhodnutí vlastně jakoby změní další ten jejich život všech vlastně. Změní život Amíra, změní život Hasana, Alího, Báby a vlastně všech. No a takže k tomu to je tak, že on se nějak rozhodne. Pak se události začnou prostě jako dít. A když prostě už je dospělej. Oni potom, protože tam začíná ta politická situace být taková jako špatná, přichází tam pak prostě tady ti ta šaria a to. A začíná to tam jako vřít, je tam pak nějaká ta válka. A tak, takže oni potom se rozhodnou s otcem, že odjedou prostě do Ameriky. Takže vlastně odjedou do Ameriky, všechno tam nechají. A v Americe jsou nuceni začít vlastně oni dva spolu úplně od nuly. Prostě jako obyčejní, úplně obyčejní, prostě tam imigranti. Jako obyčejní imigranti. A což teda na jednu stranu je pro ně těžké, ale na druhou stranu to hodně to jako zlepší ten vztah právě toho jejich dvou, jako otce syna, protože najednou oni jsou odkázáni vlastně jenom na sebe a takže to jako Amirovi jako vyhovuje nebo prostě je rád, že tady to je. No a po letech prostě, když už ani nežije ani ten bába a Amir už je má manželku a tak se vlastně mu zavolá nějaký jejich rodinný přítel z Afghánistánu a ten Amir dostane vlastně šanci jakoby napravit, aspoň z části napravit to, co se stalo tehdy. A teď je na něm, aby se rozhodl a aby prostě, jestli to udělá nebo neudělá. Takže to byla strašně pěkná knížka. Vlastně teda motivem tam bylo teda to přátelství. Dál jako ta odvaha, prostě zbabělost, pocit viny, takový to prostě, kde až jsou ty hranice, nebo co ten člověk jakoby je ochotný udělat, nebo prostě jakoby udělat, neudělat, protože to může taky změnit i jeho život, že jo, a bylo to strhující, bylo to dojemný. Prostě chvilkama se u toho, člověk u toho i jako prostě třeba i brečí, nebo což se mi taky stalo u některých pasáží. Bylo to dojemný jakoby vykreslení těch jejich rodiny, jak funguje. A vlastně vidíme na tom, že jako ne všichni Afgánci prostě jsou teroristi. A nebo že souhlasí tam s tím, co se tam vlastně děje a tady s tím režimem a tady s tím vším. No, takže na databázi knih 92%, mě 100% klidně. Jako, fakt jako doporučuju, tohle je taková jedna z těch silných knížek, který vlastně, myslím, že by si měl každý přečíst. Tak, to je teda druhá. Další, kterou jsem četla, na tu jsem se taky hodně těšila. Pravda nebo lež, to je právě taky to, co jsem vám už ukazovala v tom minulém, co jsem si pořídila. Takže tahle knížka je hodně diskutovaná. Autorka Colleen Hooverová vlastně je autorkou známou, ale ona píše převážně takové ty limonády pro 12-leté. Takový ty románky prostě. A tohle je thriller nebo prostě takový počin, který není běžné, není běžně její žánr. A ona tam dokonce v doslovu píše, že si to i vydala sama, jako nějakým svým, co si založila nějaké nakladatelství. A vydala si to sama s tím, že vlastně možná ani to nebude, že to možná nevyjde ani jako knížka, ale že to možná bude jenom prostě e-kniha, co se bude koupit, dát někde u ní na stránkách. Co se mi teda líbí, tak je, strašně se mi líbí ta obálka. To teda musím říct, že ta je jako nádherná, taková nevím, prostě mi strašně se mi líbí. A dokonce je krásná i ta
pod tím. A strašně se mi líbí tady to písmo. To je úplně jako prostě krásný. No a ten příběh. Takže hlavní hrdinkou je neúspěšná spisovatelka Logan, která má plno svých vlastních jako problémů, jako takových různých svých v hlavě, co se jí prostě děje. A po smrti matky, o kterou se starala a tudíž se vyčerpala ze všech peněz, tak dostává nabídku napsat za jednu slavnou autorku sérii, kterou ona začala psát a má ještě smlouvu asi na 3 díly, ale ze zdravotních důvodů to nemůže dopsat. Takže dostala nabídku, aby to tady ta Logan dopsala. Součástí této nabídky je to, že se přestěhuje do toho domu autorky, aby si prostudovala její knihovnu a její poznámky, prostě pracovně, co tam měla. A jakoby nějak se dostala do toho, aby prostě to dopsala. Ta Logan teda jako není z toho příliš nadšená, ale protože se seznámila s tím jejím manželem už náhodně těsně před tou zkuškou a i to pak se jí jako celkem líbil a on jí přemlouval, ať to jako vezme a hlavně za to bylo docela hodně peněz, tak ona se teda rozhodne, že teda jo, že teda jako tam, že to teda jako napíše, že tam pojede. No a už jak přijela do toho domu, tak prostě z toho domu jako neměla vůbec dobrý pocit. Prostě byl to takový jako dům, takový, no prostě stisněný pocit, z toho na ní jako tak sálal prostě. Takže nicméně se tam teda zabydlela a ta hlavní, ta manželka, teda ta spisovatelka Verity, je po těžké autonehodě. Upoutaná úplně, že jako leží jenom, že odumřel mozek a vlastně jenom leží. Má tam ošetřovatelku, stará se o ní ten manžel, ještě mají ještě syna a ještě měli 2 dcery. A tam ona zjišťuje, že je postihlo hodně tragédií tady tu rodinu. No a ona teda se začne probírat těma poznámkama jejíma v té pracovně a najde tam rukopis její autobiografii. Prostě její životopis, nebo jakoby příběh, který psala ona o svém životě a vyloženě to tam píše, že to je o jejím životě. No a takže jí to jako nedá, té Logan, a začne to teda číst. No a jako nestačí se teda divit, co tam čte. A do toho se vlastně rodí její vztah nebo láska, nebo prostě vztah s manželem té Verity. No, takže bylo to kritizované za to, že je tam hodně sexuálních scén, což mě teda jako podívat, to mi jako nevadilo vůbec, to nebylo to tak nějak jako, to nepřišlo, že by to bylo nějak to, ale jako jo, bylo tam toho dost, ale prostě postupem čtení, jakoby čte se to dobře, je to čtivý, prostě hltáte to, vždycky je tam psáno jako co skutečnost a pak je vždycky právě tady tím krásným písmem, jsou vždycky pasáže z toho deníku té Verity nebo z toho rukopisu. No a v tom domě se prostě jako dějí divné věci. Co ta Logan jako vždycky tam přijde, že se tam jako je to tam nějaký divný, že prostě jsou tam věci, dějí se tam prostě divné věci. No a pak teda se něco stane, že? Pak se něco stane a vlastně ty události jako jedou a na konci, po 7 měsících od této události, co se tam stane, což vám nechci říkat co, tak ona najde něco, co vlastně zjišťuje, že obrátí všechno úplně vzhůru nohama a že ona vlastně neví, co všechno byla pravda a co ne. No. Takže to je o této knize. Nevím, jako nevím, jestli to byla pravda nebo nebyla, nebo co, nebo jak to bylo. Já jsem pořád čekala, co jako bude, protože jsem věděla, že tam něco, určitě se tam něco jako bude, protože to bylo jasný, že pravda nebylo, že to už by jako bylo řečeno, že prostě se to nakonec vlastně, je to na každým, co jako to. Mě osobně překvapila ta reakce na to, té hlavní hrdinky, ale možná zase na druhou stranu jako jí nic jiného ani nezbylo, než pak to jako se k tomu postavit tak, jak se k tomu postavila. No. A to je asi tak o téhle knížce. Jako má to na databázi knih, to má 90%, já bych tomu dala, no možná třeba 90, ne. To je 80. Jako
jako jo, čte se to dobře, je to čtivý, pak teda nevíte, jak to vlastně je to taky, jakoby, že si to můžete říct jo, jo jako nebo ne. Ale jako jo, je to dobrý. Jako užila jsem si to čtení. A navíc je ta knížka krásná. Tak. Takže to jsou tady ty tři papírovky a pak mám tady ještě zase jednu audioknihu a tentokrát to byla knížka za sny, kterou napsala Karin Krajčo a namluvil ji vlastně Richard Krajčo. A za sny, to je taková trošku road movie, nebo nevím prostě, odehrává se to někde v Holandsku nebo kde, ale jako Čech Max tam pracuje v kanceláři, v takovým tom velkým koncernu, kde prostě ráno přijde do kanceláře a je tam až do večera a nemá žádný život. A vlastně jenom pořád pracuje a pracuje a pracuje. A má přítelkyni, ale to je tak jako jenom, to jsou takové jako prostě holky na pár, na měsíc, na dva a vlastně takhle žije ten svůj život. Je mu asi tak 40. A pak se v baru náhodně seznámí s Češkou Marlou, a o které zjistí, že ona je tam na motorce a že jako prostě jede tak někam jako jede a tak nějak prostě má tak, jako by má takovou dovolenou. No a on se do ní jako asi zamiluje, nebo prostě ho jako mu uchvátí, takže chce být s ní, takže s ní jako tam stráví tu noc, pak ještě i tam nějak jako by se rozhodne, že pojede s ní prostě na té motorce někam. Ona teda moc jako to nechce, ale on je takový docela neodbitný, takže prostě se tam tak k ní jako přifaří. Protože mu vlastně došlo, že vlastně ten jeho život je takový jako o ničem, protože jenom vlastně pracuje, ale ani nemá jakoby čas ty peníze nějak utratit a nic. A trošku ho to jako změní. No a já jsem teda už jako tušila, k čemu to bude směřovat. Takže jsem z toho byla už taková to a nakonec teda ona se mu ztratí z dohledu a on ji pak hledá a pak ji počas se najde a zjistí ještě víc. Takže tahle audiokniha byla pěkně namluvená Richardem Krajčem. Jako to jo, ale byl to takový jako, že jsem jako takový předvídatelný, hodně předvídatelný a zase takový dost klišoidní, no, takový zase to kliše, no, takový jakoby. Takže jo, jako na poslech, jako dobrý, nebylo to až tak moc dlouhý, ale jakoby, že by mě to taky zase nějak jakoby úplně totálně nadchlo. Zasny, no. Ten závěr byl teda dojemný, ten byl jako jo, ten byl smutný, byla tam taky ta písnička od Kréča, a takže to taky jako tomu ještě dodalo, ale jinak jako ten příběh byl takový jako neoriginální, no. Prostě příběh ne, takový neoriginální, klišejní a už takových příběhů asi jsme několik jako by měli a nic nás tak moc tam nepřekvapilo. Takže tomu bych dala 70% má na tabázi, no, bych tak jako dal, taky zase, no, takový průměr, no, neurazí, nenatchne, jo, můžete si to přečíst nebo naposlouchat, ale jako žádný wow, jako to není, no. A to je všechno na prázdniny. Takže nebylo toho tak úplně moc, ale to nevadí, nečteme na rychlost, ale čteme pro zábavu. Takže to je všechno, takže se mějte pěkně a já se vám zase ozvu. Ahoj.